Čauko, já vás vítám u nového videa, opět je to vlog, teď to tady trošku háže. Samozřejmě jedeme s Adošem a s Natálkou. A jedeme teda do Starého Města na vlak a jedeme směr Praha. Takže vás vezmeme s sebou. A Adámek se před chvilkou zbudil. Tak pražsky to chtěl zvyběhnout. Čau. Takže my jsme právě dorazili konečně do Prahy na ubytování. Natálka teďka popapala, protože je tak špinavá. Je popapala. A my budeme vyrážet na Černý most. Se, půjdeme si podívat do obchodu. Ráno je teda už pondělí, já jsem včera už moc teda netočila. Momentálně jsme se nachystali a my jdeme s Natálkou na snídení s Biodermou. Já vám ho hned ukážu. Se tam ještě válí v posteli. Co? Tak nám to trošku nevyšlo a totálně chčí je. Jak jste viděli předtím, tak nám tady hezky prší, takže jsme se rozhodli, že že nepůjdeme nikde po náměstí a takhle, ale skočíme za kamarádkou, s kterou jsme byli na kafe teda, a jdeme k ní, aby jsme netrajdali. Je Beti? Aby jsme tady netrajdali po Praze prostě v dešti a hlavně malá, že jo? Takže jdeme na kafe k ní. Ano, když natáčí, tak nic. Ona se vždycky podívá na mě. Co?
Ala, ala, já už si ti vezmu. Ala. Nemusíš, že bude brzy dělat to video. Kuk. Kuk. Takže my už jsme právě dojeli vlakem do Starého Města, akorát jdu k autu. A Natálka celé 3 hodiny nespala. Celkem byla protivná, takže to byla celkem náročná cesta, ale myslím, že teďka usne. Jinak nevím, co z toho vlogu bude, když jsem moc nenatáčela, protože vlastně nebylo co. Takže uvidíme. Jinak když tak se omlouvám a jak dojedeme domů, já vám ukážu, co jsme dostali od té biodermy. Protože jako celkem zajímavá přednáška to byla. Takže já už jsem u auta, pořád říkám tak, že je. Tak já jdu malou dát do auta a jedeme směr domov. Takže jsme dostali takovou tašku, typická nákupka, ne? A v ní teda je, tak to, co jsme dostali. Samozřejmě, že Natálka bude větší, že jo? Další věc. Myslím, že to bude neoprének na koupání, ale to si ještě počkáme. To si jednou rukou neudělám. Takové oblečení, potom prospekty. Dále. Tady vlhčené ubrousky. Je super, že to tady s tím, od tímto, že se to jako neodlapuje, že to bude furt vlhké. Potom tady je tady ta 30. A dále je tu poslední, tady ten spray Bioderma 50+. Je to vlastně jako ten kit. Kit pro děti. Takže hrozně moc děkujem. Určitě se to bude hodit na léto. Moc se vám ukazovat nechci, protože jsem dneska asi dvakrát zmokla a moje vlasy jsou takové jako nějaké jsou celkem i rozmazaná, no co se dá dělat. Takže já musím říct, že jsem si to naprosto všechno užila a snad se do Prahy podíváme při lepším počasí, aby jsme si teda tu Prahu konečně prošli. No a já se teda budu těšit u dalšího videa, mějte se co nejlíp a ahoj.